Vážené dámy a pánové, tak já myslím, že jsme se z následující diskuse tady dozvěděli zásadní fakta, a to především to, co říkal pan poslanec Kalousek. Pan poslanec Kalousek nám sdělil, že český parlament nemá v rukou pravomoci ohledně migrace. Protože jasně řekl, že proto, aby mohl hlasovat pro usnesení navržené SPD, já tu jednu větu zopakuji, migrační a azylová politika České republiky musí zůstat v plné rozhodovací kompetenci České republiky, že proto nemůže hlasovat, protože nám to nedovolují prý mezinárodní smlouvy. Takže ano, to je přesně to zjištění, které je potřeba si tady zopakovat. My proto hlasovat budeme, tak je pojďme změnit, pojďme jednat o změně, jo, pojďme to otevřít na mezinárodní scéně. Ale to, co tady pan předseda Kalousek prostřednictvím pana předsedajícího tady potvrdil a zmínil, to je to, na co my poukazujeme celou dobu. Jestli to, co Česká republika nemá v rukou, stoprocentně v rukou azylová a svoji azylovou migrační politiku. A my to chceme změnit. My za SPD říkáme, my to chceme změnit. Proto prosazujeme mimo jiné referendum, aby občané mohli rozhodnout. Občané, aby mohli rozhodnout o našem členství v Evropské unii. Pod tím samozřejmě je skovaná i Lisabonská smlouva. Protože jestli se na nás tady hrnou tyto právní návrhy, o kterých jsem hovořil ve svém vystoupení, tak to je na to, aby jsme se o tom pobavili, abychom si jasně řekli, co dál. Takže pan předseda Kalousek se nám tady k tomu potvrdil to, co jsem samozřejmě věděl, a je potřeba si to říct, a my trváme na návrhu našem usnesení. A mimochodem, teď se mi dostalo do rukou i návrh usnesení výboru pro evropské záležitosti. No tak jako teď víme, že nelze rozlišit, že Evropská unie není schopná rozlišit ekonomického migranta a jiného migranta. To je opět pořádek kolotoč. Pane místopředsedo, skončil čas pro faktickou poznámku.